Krásné dobré odpoledne, vážení diváci, já vás vítám u dalšího hracího dne, pokud se nemýlím, tak je to svého počtu čtvrtý hrací den Kryptova School League. Je to, sjel si do džungle svého soupeře, ale Brusta má podporu Vysou Unluckyho, takže do toho chce jít, ale ten netrefuje své ječko. Přichází tam i rakovina a ten by to mohl otočit, First Blood jde, ale pro Vysou Unluckyho okamžitě refragnu to racovinou. A ten fight se nám mnohem víc komplikuje, protože tam přichází i botlinky a vypadá to, že Dundee bude ten, který zemře. Je to tak, double kill pro rakovinu takhle ze začátku. To je veliký boost pro tohohle Kasadina. Svojí ultimátní spell potom se zase samozřejmě s Kasadinem bude moci rovnat. Nejdříve ale problém na botu. Problém na botu představuje i Siamany, který už se tam řítí a Dundee s tímhle... Mateo se tady snažil najít nějakou tu klec, ale ta letěla hodně mimo, to nebyl úplně dobrý pokus a jako Dundee s Mateem tady nemají úplně ideální timing, ale teď Dundee útočí a tentokrát se mu to daří. Bubble Blower zemřel, ale to možná byl nějaký ten disconnect, přichází i King Bruce, Matevis musí utíkat, aby si uchránil poslední zbytečky životu, nakonec přežije! Tohle umožnila vlastně supportovi teleinformatiky uniknout. O tohle Foxikos přecenila, umírá na Volibera. Jinx stála ve vlně minionů a stála na místě, dostávala damage. Ani se nepokusila přežít. Tady je tedy Akali proti Voliberovi, ale nevypadá to úplně dobře. Vysou Lucky má svoji ultimátku, ale Empty Dreams má samozřejmě obrovský sustain z těch svých dvojitých Vček a Vysou Unlucky to hrozně přecítil. To znamená, že ten jeden kill tam byl odevzdán na úkor serveru a teď je otázka, jestli tam nepadne i další, ale je to Dundee, který je ve velikánském nebezpečí. Snažil, ale tam nebylo, co by úplně z toho vytěžil. Další jednoduchý kill a teď to vypadá na dive. Přichází hostile takeover, ten zabezpečí, že Mateo nikam neodejde. Mateo dostává brutálně moc damage, že rakovina odchází. Přišel o svůj život bez toho, že by cokoliv získal naspátek teďka. Akce 2v1 na topu. Právě jedna na topu, tohle by tenhle Méďa neměl zvládnout, přichází i ta koza ForgeGod Shutdown, jde pro Frosty koze, King Bruce mu v tom hodně pomohl, s tím shutdownem to se mu určitě bude hodit. A jsou Anarchy mezi tím na botlane, Bubble Blower tam padá hrozně nízko, ten zemře téměř určitě, ale možná se stihne revivenout, nakonec velmi těsně nestihl a Dundee může si vzít double kill, tak ještě dost možná toho společně se svým supportem otočí. No a Dundee, ten to je tady proti Trundlovi, ten 100% zemře, co Mateor proti rakovině. Rakovina dává hodně drsnej damage a tom many pro teleinformatiku, půjdou si pro toho Rift Heralda a tady rakovina ukazuje, jak strašně silný je. Tam AD carry té dopravní nemělo sebe menší šanci, stejně tak ani jejich midlaner. Potvrzení mých slov, tady Siamany spolu s Empty Dreamsem si berou džungly svých oponentů a teď přichází ten útok, hostile takeover nádherně našel, Stormbringer následoval a to byly rychlý dva killy, mezitím si dal double kill rakovina na botlane a to znamená v podstatě ve stejný okamžik zničený obě dvě strany. A já si myslím, že to úplně nic moc neřeší, jako tam asi byl nějaký shutdown, ale zase, že by byl úplně velký, to se říct nedá, tady rakovina ukazuje svoji strašlivou sílu, co ty riftovolky mají a triple kill, úplně jednoduše, rakovina je pod polovinou životu, ale nejvíc damage mu dala věž quadra kill pro rakovinu. Dobrá. I teďka už začali pracovat na inhibitorové věži, tady Dundee se o něco pokouší. Jde do protiútoku, roztáčí se, ale to nestačí, King Bruce se snaží dohonit to, co nezvládlo jeho AD carry, ale dost možná se mu to také nepodaří. Nádherný kajtování v podání Bubble Blowera ho odvedlo do bezpečí, ten fight nám pokračuje trochu komplikovaně, přišel tam Foxikos, který asi zabije Siamanyho, ale Siamany má spoustu movement speedu, on prchá a Vysou Unluckyho si ho zatím nevšímá, protože pronásleduje Matevise. A nakonec by se sám mohl ocitnout v nějaké 2v1, ze které by se nemusel dostat úplně jednoduše a Siamany nádherně unikl z situace, ze které by nikdy uniknout neměl. Tohle už je čistý BM, to co nám tady Siamany předvádí. A to co předvedl bylo zdržování, aby se tam mohl dostat rakovina, který to teď bude chtít pozbírat. Kam zmizel Ornn? Rakovina má strašlivý damage a roztáčí to dál, double kill. Asi to tady nezvládne, myslím si, že rakovina by to zvládl, on ale ne.
Teď jsou tady ale oba. Takovina tam je? Asi se o to takovina pustí. Tam je, Vajso Unlucky to zkusil rozjet, on spolkl tu návnadu i s navijákem a Rakovina teď postupuje dál a dál, chce z toho vzít víc. Super Mega Death Rocket nezabila, ale kdo zabil je Rakovina. Další triple kill pro tohodle hráče, což je skóre, které je dozajista rekordní v téhle soutěži. Foxikos se bude snažit zastavit postup svých oponentů, to se mu i ale nepodaří. Neoficiální quadra kill, Rakovina postupuje směrem Enemy Nexus a podepíše to jednoznačné vítězství Teleinformatiky. Jo, tohle byl zase přejezd, tohle byla zase rychlovka. Od 20. minutu samozřejmě, pokud to informatika teďka zvládne ukončit, za tu minutu oni chtějí ještě další killit, jestli pozbírají, dostanou i Dandyho a teď konečně už můžou jít pro ten samotný Nexus, takže Teleinformatika po téhle výhře se posouvá na skóre 2-0. Takže dámy a pánové, nikam neodcházejte, protože nás za malý okamžik bude čekat ta druhá hra dnešního dne. Tam je ale Kocuraka K, který na svém Ornovi je dost tanky, to by nemělo znamenat úplně jednoduchý kill. Kocuraka K nádherně našel ten knock-up a to by mohlo otočit Zero Imagination. Mareník umírá jako první, Zero Imagination se snaží zabít Torna, ten se z toho snaží ještě něco vyčerovat, flash spálený, double kill. Byl jenom o vážně pár creepů a teď už znovu 2v2 na topu a znovu přichází Zero Imagination. A Kocuraka K zabíjí prvního oponenta. O dva pláty taky přišel, ale já chci na Heraldovi. Mohl by tam najít nějakou pěknou ultimátku, mají up, tu ale stále nepoužívá, ten přichází až teď a je tam i Torn, to bude kill na Zero Imagination, ano, ten neunikne, Giano je tam úplně sám a Giano a ten nemá manu, takže nemůže uniknout, taktéž dva killy jdou pro Kuipse a je to 2-0 Eni a asi bude tím hlavním keríčkem, protože mezi tím si Samira bere double kill na botu. Já si myslím, že Veigarovi se to jmenuje nějak Power of Evil nebo něco takového, ale mezi tím Steko tady dostal kotvu, ale samozřejmě Pike je velmi, velmi mobilní šampion a má i solidní sustain díky té svojí pasivce, ale nevermind, už je tu Torna, je tu i Steko a ten svojí ultimátkou ukončuje jako první život oponenta a dekeričku a to je ten velký fight, o kterém jsem mluvil, tady přichází nádherný stan od Kuipse a ten otáčí ten fight konečně ve svůj prospěch a ve prospěch svého týmu. Ještě se nám tu otvírají ty záclony nebo opona, řekněme, a je to double kill pro Kuipse. Ty ber se ze stunem, tak jednoznačně tady ano, bude líp, dostane. Ona zapíná svůj predátor a zkouší ten all-in. A těsně to nevyšlo, Kiano nakonec nepřežil, Tibrs udělal svoji práci, ale... A právě Janička bude mít tady možnost potát teďka na botu, se zapomněli. Hodně se zapomněli a využil toho Zero Imagination se svým Onslaught of Shadow Stiko, ale předvádí nádhernou práci a prozatím se dostávají do bezpečí. The Big Tadeník ale zcela jistě zahyne. Otázka je, co Stiko, přece jenom mohl by něco udělat, Kocuraka K, ale právě... Ale teď dostávají TP dozad, nabíhá tam i Zero Imagination. Opět, jako ze škatulky úplně stejná akce jako před pár minutama, zase tentokrát ale 3-2, ne 4. Steko se tady dostane do bezpečí Torna, ale musí flashovat, aby se dostal alespoň poblíž Kuipsovi. I díky tomu si pravděpodobně Zero Imagination vezme tohodle draka, tak se taky stalo. Přichází Call of the Forge God, tentokrát neminul. A je to Torn, který zemře. Kelvin Candy si vzal tenhle kill a... Do bezpečí, otázka je, jestli to bude fungovat. Mezitím Kuibis vytočil svůj damage do Kelvina Candyho, zabíjí ho až teď. Tam možná kdyby Kelvin Candy utíkal na místo, pronásledoval. A já si myslím, že to byl ten moment, kdy se rozhodli, že to pustí. Já si upřímně nejsem úplně jistý, jestli budou moct kontesti tohohle draka, ale nakonec to zahájili pěkným odchytem, Steko, dobrá práce, ale ten fight se vyvíjí v jejich naprostý neprospěch, i když Kuips dělá, co může, zabíjí i enemy supporta, ale nakonec sám padá double kill, jde pro Zero Imagination a nakonec triple kill. To je hodně riskantní, protože tady může přijít ten dobrý team fight. Call of the Forge God, nádherně na dva hráče, okamžitě on se o to všedou z první kill, padá pro SPŠE, ale mezi tím Torn se tam drží stále naživu Candy, ale ukončil jeho naděje na to přežít ještě o chvíli déle. Jsou to dva killy za nic. Pro... To musel opravdu být Jin, musel by to být ten Pike, Pike dostává odchyceno, není tam ale follow-up.
Není tam follow-up, na druhé straně follow-up je, přichází ale i Kiano, který to otáčí. Mareník dostává prostě a jednoduše upoukováno, tady přišel ten Unleash the Power. A zmizení Mareníka, ten teda rozhodně nemá svou hru dneska. Z flanku Steko by taky mohl něco najít, ale nakonec ten odchyt jde na Mareníka, využíváte gatey, aby se sám dostal do bezpečí, ale jak jsem říkal, ten inhibitor padne. Protože i ty jsou pohrožený, minimálně ten spodní je dalším cílem. Přece jenom ten gold lead je 11 000 na peníze a to do toho ještě nepočítáme ty ornem vylepšený itemy. Teko okamžitě zmizel, Calvin Candy je teď už neskutečně silný. Přichází engage od Orna, Call of the Forge got double kill, jde pro Steka, to je angle na pentakill, nakonec ne, triple kill a jeden kill si vyhrál Zero Imagination. Kiano bude líp, jako Curakaka, The Big Tadeník, poslední naživu, nakonec ne, neoficiální Quadra Kill, D pro Kelvina Candyho, AD Carry týmu SPŠEI a společně s tímhle killem, s tímhle milníkem, který si vzal, si jeho tým vezme i tohle vítězství, vylepšování KDAčka na fontáně. No a to byla naše slova nakonec, já ještě než se úplně rozloučíme, tak ještě jednou připomenu ty soutěže, které stále probíhají a probíhat budou do téhle středy, takže nezapomeňte sledovat Krypto na sociálních sítích, Facebooku, IG, můžete se připojit asi na Discord a zapojte se do těch samotných soutěží, tady už je vidíte malování, natáčení a focení, to je všechno, co jsou ty kategorie, ve kterých se můžete zúčastnit, ještě jednou, nebojte se, nestyďte se, zkuste to, přece jenom můžete vyhrát. A sledujte ten Instagram a Facebook ještě z jednoho důvodu, a to je, že myslím, tuhle středu proběhne soutěž o RPčka, již vyhlášení bude tu středu následující. Tady už máme i ten zbytek té tabulky, víme, jak dnešní zápasy dopadly a co nás bude čekat příště, Vítkovická SPŠ proti SŠE Ostrava a Gymnázium Františka Živného Bohumín proti Střední průmyslové škole Zengrova.